Pánové, skončil nám poslední domácí zápas téhle sezóny. Porazili jsme Kolín 2-0. Máme tady zástupce obou kabin a poprosil bych, tak jako to děláme obvykle, hostujícího trenéra o jeho komentář k dnešnímu zápasu. Tak my se snažíme tu soutěž důstojně dohrát. To postavení v tabulce není příznivý, je těžký motivovat hráče k takovému utkáním. Nicméně si myslím, že dneska jsme byli hlavně druhou půli rovnocenným soupeřem, že jsme herně nesklamali. Byla otázka naší špatné koncovky, že jsme neproměnili ty brankové příležitosti, které jsme si vypracovali. A vidím prostě, že tři ložený góly jsme měli dát nebo mohli dát a bohužel, když góla nedáme, tak nemůžeme pomýšlet na vítězství. To je potřepaná věta, ale bohužel to tak je. Dobře, děkuju. Za domácí kabinu dorazil dnes asistent trenéra Martin Schejbal, je to možná i proto, že jsme testovali mladýho golmana místo Luka Friedricha. Ale Martine, tvůj celkový pohled na dnešní zápas, pohled vaší lavičky, jak to z vaší strany vypadalo a jak to komentujete? Tak my jsme se na Kolín vlastně od pondělka připravovali, těm hráčům jsme se snažili do hlavy dostat to, že ten zápas vůbec nebude jednoduchý, protože ty poslední výsledky Kolína ukázaly, že už hrajou jakoby odlehčený fotbal, dokázali spoustu soupeřů v těch posledních čtyřech kolech potrápit, porazit Táborsko silný, takže jsme věděli, že nás nečeká nic lehkého a při plnění těch našich plánů a cílů, který v této sezóně máme, jsme věděli, že je nutný prostě se na to koncentrovat od té první minuty a soupeře porazit. V první poločas si myslím, že jsme my tam měli šance, které volali po využití. Dali jsme jenom jeden gól, takže tím pádem byl ten zápas pořád otevřený a jak tady kolega říkal, tak v tom druhém poločase jsme tam měli některé okýnka v obraně, škoda nevyužité šance Honzy Řábka, která si myslím, že by ten zápas dřív rozhodla a byl by to takový větší klid na té naší straně, ale my jsme se s tím dokázali nějakým způsobem vyrovnat. Dokázali jsme střelit tu druhou důležitou branku a Pepa Ptáček při svým domácím vlastně debutu tu nulu udržel, takže my jsme spokojení. Děkuju.